večer. Myslím, že jedna z příjemných věcí, která by nás mohla čekat na onom světě, je setkání s lidmi, se kterými bychom se za života setkat nemohli. Docela rád bych osobně byl třeba u setkání Ondřeje Havelky s R.A. Dvorským nebo Radima Uzla s doktorem Sigmundem Freudem. Ale za výtečnou recesi bych považoval, kdyby jednou na nebesích k našemu dnešnímu hostu přišel takový nenápadný člověk v převlečníku a řekl: moc vám za všechno děkuju, já jsem Jára Cimrman. Uvažoval jste někdy o takovéhle možnosti, pane Smoljaku? Tak neuvažoval, teď jsem to poslouchal s velkým potěšením. No, bylo by to zajímavé. Ale myslím, že by si moc nestěžoval na nás, my jsme s něj udělali takového sympatického člověka a takovou tu jeho nešikovnost, nebo až bychom skoro svatokrádežně mohli říct hloupost, jsme volili jako v té míře, kterých se dopouštíme i my sami. Ale vy už jste ho skoro zhmotnili, však že on má ulici někde. On má několik ulic a já... Myslím, že má ulici, v Olomouci má ulici a pak má ulici tady někde u Prahy, v jedné obci, honem si nemůžu vzpomenout, a ještě má jednu ulici. Asi 3-4 ulice budou už. A má bistu někde? Zkusil mu udělat někdo bistu? No, my jednu takovou bistu ukazujeme. To je taková bista, kterou kloboučník Lešler, jak známo, Lešner používal k napařování klobouku, takže má už vyhlazené rysy a nelze poznat, jak Cimrman vypadal. Takže to je vlastně jeho autobista, to on sám udělal, ale je zničená, takže vlastně jeho podoba se nezná. Ale myslím, že jsem viděl někde na fotografiích, nám poslali třeba lidi, kteří založili někde nějaký klub a udělali si tam takovou podobnou bistu, taky jako bez rysů. Vy jste vlastně vystoupili s jeho hrou i na půdě Národního divadla. Jak to probíhalo? To bylo takový neuvěřitelný. Ředitel Srstka si vzpomněl, že bychom mohli, že by mu to prošlo, když bychom tam hráli na Silvestra. Takže s náma vyjednával, no a my jsme to jako přijali. On dokonce si trouf udělat představení odpolední i večerní, což bylo dobrý, protože vlastně jsme se mohli se Svirákem vystřídat, že buď hraje on, nebo já, měli jsme tam hrát Záskok, že jo, to se tam tak jako hodilo, tahle hra o divadle vlastně. A při té příležitosti jsme udělali i takový malý pětní akt, že jsme vrátili ukradený kámen ze základu Národního divadla zpět. Že my jsme v začátcích našeho divadla, kdy byl prezidentem našeho divadla, nebo lépe řečeno prezidentem Společnosti pro rehabilitaci osobnosti a díla Jary Cimrmana, jak se to tenkrát jmenovalo, tak to byl spisovatel Josef Škvorecký. A ten právě přišel, on vždycky tam pronesl takový projev, a přišel na takovou myšlenku, v tom prvním projevu řekl, že při tomto slavnostním aktu bude položen základní kámen divadla Jary Cimrmana. A přinesl se takový kámen na tácu a on o něm prohlásil, že byl vypáčen přáteli, kteří nechtějí být jmenováni, ze základu Národního divadla a nyní bude přemístěn do základu tohoto divadla. A že to ta tradice, jak se budeme zachovávat. A tak postupně, jak se bude zvyšovat význam osobnosti a divadla Jary Cimrmana, jak poroste význam i divadla Jary Cimrmana, tak postupně bude klesat význam Národního divadla, až to zcela zanikne. To byl takový vůči motiv jeho projevu. No a takže pro nás potom bylo samozřejmě velice jako zajímavý hrát Cimrmana na Národním divadle, o kterým říkáme, že celý život toužil, aby se na to Národní divadlo dostal. Dopisoval si se Stroupežnickým, který tam byl dramaturgem, který mu vracel ty jeho díla, který on posílal. Jednak jménem svým a jednak dvěma pseudonymy, jedným ženským, jedným mužským, takže celkem to dělal asi 500 her ročně, který mu Stroupežnický možná vracel a psal, až už mu nikdy nic neposílal. No a tento Cimrman teda takto jako Národním divadlem
opovrhovaný se tedy dostal na Národní divadlo. No, my jsme se se Zdeňkem bavili, kdo bude hrát odpoledne i večer. A pak jsme byli překvapení, že to vlastně bylo jedno, protože i to odpolední, to večerní představení bylo beznadějně vyprodaný. Já, když jsem šel do toho divadla, tak tam chodili lidi a měli na krku cedulku koupím lístek a chodili jako v těch davech okolo. Zřejmě to prostě národu připadlo tak legrační, že tento Cimrman se dostal na Národní divadlo, že to chtěli vidět. A já se přiznám, že jsem trošičku ten fakt podceňoval. Nějak ho připadlo, no tak hrajeme leckde, ne, tak ho nám půjčili takovej den zrovna, který není tak vážený, jako je Silvestr, tak nám půjčili Národní divadlo. Ale řeknu vám, že když jsem pak stál na tom jevišti a tou dírkou v oponě jsem se podíval na to plnící se Národní divadlo, na ty obrazy a na tu štukaturu a teď jsem si uvědomil, co tam jako prošlo za divadelní dějiny, tak jsem najednou dostal takovou úctu a úzkost, že vlastně je to trošičku svatokrádež, že tam prostě na to jeviště jsme vystoupili. Ale myslím si, že jsme ostudu ani těm našim národním buditelům, který to divadlo založili a postavili, že jsme ho snad neudělali, protože divadlo bylo velmi spokojeno, byly ovace. Došla ta Cimrmanova, ne, to musím říct ještě jednou. Došla ta Cimrmanova, já to neřeknu, mohl by se jmenovat nějak jinak. To je těžký slovo a je to těžký slovo, jako byl pro na sklonku života pro prezidenta Ludvíka Svobodu slovo socialismus. Ano, a ten taky těžko ho vyslovil a my jsme právě si řekli, že až někdo z nás nebude umět vyslovit slovo Cimrman, takže necháme divadla. To je pravda, já jsem měl zase takového politruka v auzu a tomu nešlo vyslovovat slovo organizace a organizovat. A říkal organizace a organizovat. Tak trest boží za tu funkci. No, tak. Takže já to řeknu za vás. Chtěl jsem se říct o Cimrmanovi. Chtěl jsem se zeptat, zdali ta Cimrmanová osobnost prošla během těch let nějakými povahovými změnami. Jestli se třeba objevily nějaké rysy, které z kraje Cimrman neměl a na které se přišly nebo které se vyvrbily až třeba po 20 letech. My se Zdeňkem jsme nějak jako k sobě od začátku tíhli v tom názoru na Cimrmana. A nám se zdálo, že by to měl být právě člověk jako lidský, sympatický a hlavně, že by měl mít opravdu nabývat lidský rysy. Ano, že by to nebylo jako jenom takový vtip, monstrum, jo, jenom bych řekl jako znak, šifra, pod kterou se může skrývat cokoliv, na nějž se dá navěsit cokoliv, co člověka napadne, jenom aby se lidi zasmáli, tak mu to jako pověsit. Ale že bychom měli přece jenom jako přísně si hlídat, že tohle Cimrmanovi, jo, ale tohle to je sice vtipné, ale nehodí se to. Jo. A myslím si, že ten vývoj spěl tímhletím směrem, že my jsme i sami ze začátku třeba o něm říkali věci, které jsou nemožný, nebo jo, který překračují rámec věrohodnosti. A že postupně jsme jako byli takový skromnější v tom rozptylu těch humorných a vtipů a gegů. A že jsme jako stále jako víc cítili, že má nějaký charakter, že to je člověk, kterýho si oba shodně představujeme. A myslím si, že tohle to byl ten vývoj, který prodělal, že dneska už o něm říkáme věci, které jsou naprosto uvěřitelné. I když jsou samozřejmě praštěný. Jo? My se snažíme, aby to bylo roztomilý a vtipný. Má nějaké špatné vlastnosti? Je třeba ješitný Cimrman? No to asi je. To my mu občas přisoudíme takové vlastnosti, kterými trpíme i my. Že on byl ješitný, že on... Když měl neúspěch, tak prostě řekl, prostě, co v Tanvaldu zavrhováno, bude jednou v Praze oslavováno, jo? Takže on to sebevědomí měl. To mi připomnělo, dneska jsem čet zrovna o tom americkém plavci, Mark Spitz se jmenoval, že jo?
že ten prostě fenomén, který vybojoval na Mnichově, já nevím kolik zlatých, tak ten řekl, že musíte své soupeře přesvědčit, že závodí jen o druhé místo. A to se mi tak líbí. A myslím si, že tohle by byl skoro výrok Járy Cimrmana. To by mohlo být. Jak vlastně vypadá to psaní ve dvojici? To je něco, na co myslím si, že řada lidí je zvědavých. Jak to probíhá? Jestli přinesete nějaké nápady už předem, anebo jestli si prostě sednete před bílý papír a začnete fabulovat, kudy by se to mělo ubírat? No, ze začátku, když jsme se Zdeňkem začali psát, tak to bylo takhle, že jsme přinesli ty nápady, protože jsme toho v hlavě měli moc a na tom jevišti ještě nic. Takže tam ten směr takhle jako byl, že jsme přinesli nápady. Ale teď už na tom jevišti to máme hodně a v té hlavě míň. Takže my se sejdeme a řekneme, Zdeňku, o čem to bude? A teď začneme jako říkat si, o čem to bude, jestli tohle, a začneme dávat návrhy, že jo, tak. No a až někdo z nás plácne něco, co se tomu druhému zalíbí, a začneme o tom debatovat a tak dále. A je někdo z vás třeba víc tvůrcem toho posunu děje a někdo dělá třeba ten ornament toho dialogu, nebo máte nějakou specializaci každý? Já myslím, že my spolupracujeme rovnoprávně na všech těch oblastech, ale je pravda, že já trošičku jsem ten, kdo víc možná má sklon k tomu vidět tu koncepci, vidět jako ten celek a tu cestu, kam se pustit, ale neříkám, že to je jako jenom moje starost, jo. Ten Zdeněk se na tom podílí stejně, ale tady jsem možná trošku lepší a zase v takových těch detailech a v nápadech a vzpomenout si na nějakou historku, která by se tam dala dát, tak tam zase to jsme oba, ale ten Zdeněk je zase lepší v tomhle. Kdybych se zeptal vašich kolegů v divadle, co je vaše nejčastější režijní připomínka? Co si myslíte, že by mi řekli? To je asi různý. Já jim hlavně krotím, aby nepřehrávali. A některým říkám, nedělej obličeje. To je, myslím, to říkal, jestli si vzpomínám, Jiří Mencl Štybichovi. Často. Nedělej obličeje. Nedělej obličeje. Protože opravdu jsem si všiml, že některý herci vyjadřují určitý duševní stav tím, že udělají obličej, jaký na něm nikdy v životě člověk nevidí. A to si myslím, že je chyba, je protože člověk přece nemá představit někoho jiného. Vy představujete jako herec, ano. To já aspoň teda možná, my se v tom asi shodneme, někdo s námi souhlasit nebude, ale já si myslím, že herec má pracovat jenom z materiálu, který má v sobě. Že nemá tvořit jako někoho vidět a teď jako si veme jeho rysy. A přece ne, že jo. Všecko to funguje v tom. On se musí jenom vcítit do té situace, představit si, že zastává to stanovisko, které ta postava zastává. A čili můžete na něm vidět výraz třeba vzteku, který patrně často nevidíte, že jo. Ale víte, že kdyby tenhle člověk měl vztek, že by tak silný a vysoký, který se na něm nikdy nevěděl, najednou mu uvěříte, že ten vztek je jeho. A nemůže dělat vztek někoho jinýho. Jestli si rozumíme, že jo. Čili moje nejčastější to je nedělej obličeje, protože v tu chvíli on dělá nějaký obličej, že jo. To je pravda. Takže se ho to dotknul. Tak se takhle nikdy netváříš jako v této situaci. Vy jste výhradním režisérem vlastně u vás v divadle. Neuvažoval jste nikdy o tom, že byste se nechal pro jednou třeba vystřídat? Neuvažoval. Ne. Nedopustil bych to. Bránil bych tomu zuby nechty. Ale nebylo by to tak, jak si myslí teď někteří diváci. On má koryto a nechce ho někomu pustit. Ne. A nechce prostě přijít v honorář, protože ten musím se přiznat, že nejnižší režijní honorář, kdy jsem dostal, tak je to v našem divadle, protože to dělám rád. To je tak, a hlídám si svoji věc a nestarám se o to.
Ale to je právě to, je to autorský divadlo, že jo, tak jako, co bychom si říkali, napíšem to, hrajem si to v tom, pravda. Lidi to berou jako naše dílo, takže bych nerad, aby jako se tam projevila jiná ruka. Samozřejmě něco jiného je, napsal jsem hru pro divadlo Na zábradlí, tam by mi nevadilo, kdyby to režíroval třeba pan Pitínský. Hmm. Jaký typ divadla máte vy osobně rád? Semafor. Já si myslím, že ten nespěvák a neherec Jiří Suchý, že vlastně na tom Semafor položil jako ten směr správnej. Takovýho toho, kdy člověk tam dává sebe a najednou těm lidem je ta postava blízká, ne tím, jak skvěle herecky zvládne roli, ale je blízká prostě tím, že cítí toho člověka, který s nima prostě komunikuje a i třeba dělá si trochu legraci z toho, že něco hraje. To je, že jo, tenkrát ten výrok, který vzbudil strašnou nevoli mezi herci, kdy on řekl, že prostě, když si nasadí prostě klobouk, tak je myslivec a to stačí, jo? Že nemusí dělat jako nic víc, že může prostě takhle být a to jako herci nesnesli, protože považují to trošku za znesvěcení toho velkého hereckého umění. To věřím, že to popudilo. Vaše první filmová režie byl Kulový blesk? Kulový blesk. Tehdy ještě za supervize Zdeňka Podskalského. Jak to vypadá taková supervize? Já jsem byl drzej a měl jsem pocit, že prostě ten náš scénář bych udělal líp než jakýkoliv jiný režisér. A tak jsem to chtěl udělat a oni mi to nechtěli povolit. Samozřejmě řekli, že to nejde a tak. A když už, tak bych nějakou povídku v nějakém povídkovém filmu jednu, pak by se vidělo. Nabídli to Podskalským a ten věděl o týhle mý touze a řekl, to mi říkali, ať pracuje u pana Podskalského jako asistent nebo něco takového a on mu pak napíše, jak se osvědčil a pak budeme o tom uvažovat. A Zdeněk Podskalský tenkrát tomu nezapomenu, protože to bylo obrovský gesto, řekl, jaký pak, co pak, to bude spolurežie. A na to oni přistoupili. Čili my jsme byli spolurežiséři a Zdeněk mi to rád nechal natočit a občas se přišel podívat a když já jsem hrál taky tam, tak jako si stoup za tu kameru. A musím říct, že byl velmi tolerantní a že mě opravdu, přestože tam byl podepsaný, tak mě to nechal natočit v podstatě. Tam byla krásná věta, si vzpomínám, v konci toho filmu, kdy ten, myslím, že to říká Josef Abraham, říká, z tohohle bytu se bude špatně odcházet. No. Vždycky to tam bylo. To tam bylo, ale vím, že nám to chtěli vyhodit. Říkat, co to je za filozofie, jako ten smutek takový, je že krásně, jednou taky, teď teda se chudák odstěhoval ten starý pán herec ze stárne, udržel ten byt a já teď jsem tady, ale až tady budu starý, tak se mi bude nerado odcházet. A zajímavý je, že to není vlastně nic protikomunistického, že jo? Ne, ale oni nesnášeli ten smutek, no. Protože za socialismu nemůže být člověk smutný. Vaše první takzvaně samostatná režie byla komedie Vrchní prchni, která dneska už patří k úplné klasice české komedie. Ostatně jedna z mých velmi oblíbených. A to by mě zajímalo, jestli se ten scénář toho filmu odvinul od toho prvotního nápadu. Uděláme film o tom, jak někdo využije té situace, že se tak dlouho čeká na Vrchního a začne to vybírat. Ano, ten scénář jsme nepsali se Zdeňkem. Zdeněk ten scénář napsal sám a vím, že tuhle zkušenost zažil, že jel na nějaký abiturientský večírek nebo co a měl to sako a to a byl někde v hospodě a někdo ho volal, že mu zaplatí. A v něm to zůstalo a napsal tenhle ten scénář. Já jsem se pak na tom podílel jenom tím, že jsem ten scénář, který byl takovej trošku poplatný těm reálím současným a tak, že to až chvilinku jsem se měl strach, že to bude vybrat jako trochu satyra komunální, taková jako jak špatně Vrchní oslovuje a tak. Takže mě napadlo udělat z toho takovou historii, která by lehce připomínala ten romantismus těch zlatokopů. Jo? Člověka, který se najednou rozhodne, že se vydá na Klondike, až tam najde a on se teda vydává vlastně ten uvozovkách Klondike tím, že
jde těma restauracema a schrabuje ty peníze, takže jsem i požádal Zdeňka, aby napsal takovou zlatokopeckou písničku. To je skvělá kombinace právě. Krutý a tak. A ona ta hudba do toho zní a myslím si, že tím ta komedie jako zabránila tomu, aby takhle mohla být přijata diváky a interpretována, že ten romantický takovej ten tón tam zní snad. A taky to výborně končí, že zase budeme sedět spolu, jak říká tomu spolužákovi. Ano. Vy máte pečlivě připravené ty poslední věty v těch filmech. Je to těžké udělat konec? No někdy je. My jsme dlouho hledali konec třeba u Vraždy v Saloním kupé, protože tam to končí tím, že zase to vyjede do tunelu a v tom tunelu se jako řeknou poslední věty, je konec. A my jsme ty věty měli vždycky tak, že lidi by trošku rozpačitý nevěděli, jestli je konec nebo není konec. A tak my jsme hledali takový konec, že jsme třeba řekli, že on to se rozsvítí a Trachta řekne, no a tak jsem to, přátelé, takhle udělali. Jen žádné ovace, jako do publika, že by říkal, lidi se budou smát, budou ovace. A on říkal, jen žádné ovace, a v ní skutečně nebyly. Tak jsme si řekli, zase není to ten správný konec. Nebudem říkat, jen žádné ovace. A pak jsme to vyřešili jednoduchým trikem, který se nabízí právě v našem divadle, že máme seminář. A na konci semináře se řeknou, a ještě, přátelé, máme jednu takovou věc na srdci. Ve hře sami kupé diváci na konci nevědí, kdy tato hra vlastně končí. Zůstávají sedět na svých místech a nikdy ani nezatleskají. Aby k tomu nedošlo, prozradíme vám konec celé detektivky. Inspektor Trachta na závěr hry řekne, bude to, přátelé, taková pěkná tečka za tím naším případem. Opakuji, bude to, přátelé. A teď, když tom na konci je tunel, že jo, a tam se bavíme o tom, kdo má u své housle a smyčec, a že si teda jako zahrajeme a to. A říkám, a tady máte ten smyčec, Bélo, a hrajte. Víte, bude to taková pěkná tečka za tím naším případem. Opakuji, bude to. A lidi vybuchnou smích a je konec. No jo, tak bohužel my jsme se k tomu konci dopracovali taky, abych řekl, jen žádné ovace, ale pokud nějaké, věnujte je na adresu našeho dnešního hosta Ladislava Smoljaka. Děkuji, že jste dneska přišel. Rádo se stalo.